Další boty, které bych vám chtěla představit z kolekce Rayma na tento podzim a zimu, jsou středně teplé boty, ideální do města pro chladnější zimu. Jedná se o boty membránové. Buď jsou to tyto boty, které se jmenují Dome a jsou v krásné tmavě modré nebo v takové pískové barvě. Oboje jsou to boty spíše ve větších velikostech, takže spíše pro starší děti. Tyto boty jsou také membránové, jsou sice nižší, ale nemusíte se bát ani tady toho zipu na vnitřní straně, protože je to řešeno tak, že pokud zip otevřete, membrána v podstatě pokračuje po celé výšce bot.